Tak, tak Super. jdeme na to. Super. Tak skvělý. Tak já vás vítám u dnešní epizody podcastu 100 000 mil a dnešním hostem je Klára Šenová, kterou můžete znát z Instagramu jako Klárka mm -hmm, Ahoj. tak. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Já děkuji, že jsi dorazila. Uh, ty jsi běžela svůj první závod, první desítku předloni v ústí, měla jsi za 47 něco. Asi ano, asi to tak vychází. A loni hmm. půlmaraton první taky fustí za 1,45, hmm. nebo něco takového. Jo, to byla, to byla velká krysovka. To byl můj první půlmaraton a já jsem, asi jsem měla až tak jako moc, nebo takhle, místo toho, abych si šla jako první půlmaraton s tím, že si ho jako užiju a že je to první zkušenost, tak jsem tak nějak jako podvědomně měla hrozně vysoké cíle, až jako pro mě Až jsem do toho šla jako s tím, že jsem se extrémně bála a přišla jako velká krizovka, no. Ale stejně i tak, já bych se vrátil úplně jako na začátek, mm -hmm. protože jako zvlášť na holku, tyhle časy, které jsem měla jako na prvních závodech, jsou jako mimořádný, řekněme. Tak mm -hmm. kde se to vzalo? Kde jako máš sportovní historii? Já jsem uh, hrála dlouho, dlouho tenis. S tím, jako párkrát jsem běžela přesně takový ty dětský závody a tyhle ty ty. Já pocházím z dost běžecký rodiny tím, že oba rodiče běhají. Tak jako uh, rekreačně, ale běhají a běhají hodně. A já jsem k tomu nikdy úplně jako neměla takový vztah, protože jako, co si budem ono pro dítě to není úplně jako záživný sport. A vlastně až potom jsem se k tomu nějak jako probudovala, vlastně během covidu nebo spíš po covidu. A nevím, nějak jsem to tam asi jako měla, no ještě jako i z dětství a pak už to šlo jako, jako v úzovkách samo, ono to nebylo úplně samo, ale, ale, začínala jsem na těchhlech časech. No. Hmm. A ten hraješ ještě furt? Ne, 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 to jsem končila právě těsně před covidem. S tím, s tím, že jsem se pak nějak přesunula do fitka a z se pak stal běh a mělo to takovou, takový spát. A jaký to mělo důvod? To, jako tak to jako přirozeně to vyplynulo? Nebo? No, při, spíš jako přirozeně. Ono to nebylo úplně, nemělo to nějak extra vážný důvod. Já jsem jako ten, ten sport jako milovala, ale pak i jak byl covid a jako nemohlo se hrát, tak nebyly tréninky, nebyly turnaje, tak, tak jsem skončila. No, hmm. no a uh, jak se to stalo, že jsi se jako Jasně, přesunula jsi se z tenisu, od tenisu do fitka, ke cvičení. A kde tam jako mm, přišel ten běh? Protože máš běž, z běžecké rodiny, nebo rodiče mm, běhají, mm. takže tě k tomu nějak vedli aktivně? No to pak bylo třeba, uh, naši třeba chodili běhat a já jsem s nima začala chodit třeba jednou týdně. A fakt třeba rok jsem chodila takhle jako jednou týdně. Pak mě tak jako překecali do jednoho závodu a tak nějak jsem furt jako běhala třeba jednou, dvakrát týdně maximálně, občas jsem si dala nějaký závod a nějak mě to jako draplo, že jako ty závody jsem tam začala vidět nějaký jako lehký progres a začalo mě jako hrozně hnát to, abych jako stačila těm rodičům to za prvý mm -hmm. a uh, za druhý prostě se zlepšovala v těch závodech a měla já jsem vždycky byla hrozně soutěživý člověk, takže tohle se mě pak asi jako hnalo úplně nejvíc. No. Hmm, tak to se ti už povedlo, protože máš, myslím, o nějakých 6 minut lepší půl mého no, než tomu máma. No, to už se mi předběhla, no. k, tomu, k, tomu se asi, k, tomu, se asi, dostaneme. I to teď, že to je proto jako důležité, že i rodiče běhají, že, jsi měla, že máš jako od nich tu podporu, nebo si měla tu podporu? U, mě jako rozhodně. Takhle my jsme vždycky na všechny závody jsme vlastně jezdili společně a já jsem vlastně ještě do minulého podzimu jsem běhala vždycky s mamkou, s tím, že my jsme měli, hrozně zvláštní bylo, že my jsme měli fakt stejný časy. A i když jsme obě do toho dali všechno, tak jsme ale měli stejný čas a ne, nebyli jsme schopni jako už ani jedna vyždímat něco víc. A mě jako hrozně hnalo to, že jezdíme všichni spolu. A byla to vlastně taková celá jako rodinná akce, kdy se jelo jako na závody. Ať to bylo kamkoliv, no, takže to mělo jako určitě velký vliv. Hmm. A pamatuješ si ten moment, kdy ty vlastně říkáš, že jsi běhala třeba jednou týdně, mm -hmm. ale tak jako jenom spíš, že tě jako rodiče přemluvili. Pamatuješ si ten moment, kdy jsi se jako uvědomila, že tě to jako baví a kdy tě to jako chytlo? Byl to nějaký konkrétní moment? Bylo to třeba na tom závodě, nebo, nebo to spíš bylo jako plynulý? To bylo spíš asi jako plynulý. Plin, Pak to bylo v moment, kdy jsem chtěla právě běžet ten první půlmaraton, kdy jsem měla to ústí a začala jsem na něj trénovat a měla jsem nějak jako první systematický trénink, tak v tu chvíli už to bylo jako aha, tak tady už jako se něco jako mění, nějak jako začínám spíš tíhnout k tomu běhu, než k tomu fitku. A pak vlastně na podzim a přes zimu úplně, když jsem to vlastně od loňského podzimu se to pak začalo úplně, úplně měnit. Hmm. Tak se vraťme zpátky k tomu prvnímu půlmaratonu, o kterém mm -hmm. jsem mluvila na začátku. Uh, ty jsi říkal, že jsi to přepálila, nebo že, jsi, že jsi, no. jsi byla moc jako ambiciózní na ten první závod. Tak jak se to projevovalo, jako, Že, že, že si přepálila začátek? Tam to bylo hrozně těžké, protože bylo strašné vedro. Ono bylo asi 26 stupňů a hmm. ústecký půlmaraton je prostě celý na sluníčku. Hmm. Takže tam to bylo jako jedno s druhým. Já jsem na jednu stranu jako měla jsem ten začátek běžet opatrně, jít, to je jako rozhodně. Já jsem běžela na ten konkrétní čas s tím, že bych nejela nějak jako negativní ty, ale jela jsem prostě od začátku toho závodu to tempo a dohnalo mě to. No. I co se toho vedra týče, to bylo jako jedno s druhým. No. Hmm. Takže si jako užila jsi ten závod aspoň? Jako vnímáš to zpětně, že jsi se jako užila? Uh, takhle. Vnímám to spíš tak, že mi to dalo jako strašně moc ten závod. Já jsem si ho užívala do nějakého 13. kilometru, pak jako přišla velká krize a pak naopak na nějakým 16. 17. co si pamatuju, mě chytlo takový že jsem byla schopná se tak moc kousnout, že už jsem absolutně nevnímala, že běžím a prostě bylo to takové jako úplně něco jiného a strašně moc mi to dalo. Hlavně ty jako když vezmu posledních pět kilometrů, tak jako, že jsem se kousla tak moc a byla schopná to doběhnout, i když jsem fakt jako chtěla prostě skončit. Já jsem psala mamce, brečela jsem, že už prostě, že to nemůžu, že prostě omdlím. A pak mě tam vlastně potkala nějaká paní a tam mi říká, že to absolutně nemůžu dát. A já říkám, tak to jako dám, tak jsem se prostě sebral a běžela jsem. a tohle poslední. tě motivuje, jo? když někdo řekne, že to nedáš. <laughs> ale protože paní si myslela, tam mě odepsala. to byla jako, ta to nemůže dát. A já byla jako, tak to jako, teda jako a proč můžu to řekla? Nevím, to byla. Ona to, to, není to, mo to moc jako motivační. No, to nebylo, <laughs> no. <laughs> to nebylo úplně jako nejlepší, ale v tu chvíli jsem si řekla, že to jako musím dát. A těch posledních pět kilometrů už se ani jako reálně se ani nevybavuju, co, co, se těch pět kilometrů dělo, jenomže jsem prostě běžela. Hmm. Ty jsi potom další půl maraton si běžel v Dražďanech, mm -hmm. k tomu se taky dostaneme, ale mě jako zajímá, jestli vlastně, když máš ty časy takový, jaký máš, mm -hmm. jestli tam vlastně je ten základ z toho tenisu, což asi stoprocentně je, ale jestli vlastně to i tak vnímáš, že během té jako tenisový kariéry, nebo řekněme té doby, kdy jsi jako hrála tenis, jestli jsi uh, vlastně pracovala na té kondici tak, že se to teď vlastně jakoby vyplácí v tom běhu. Určitě. Já uh, právě i tím, že naši vždycky běhali, tak oni jezdili na závody a my jsme jako malí děti měli vždycky takové ty dětské závody, jako byl třeba kilometrový závod, prostě tři kilometry maximálně, co vlastně byl, což jsou rodinní uh, rodinný běhy na rančeku, co mají tři uhum. kilometry, tak ty jsme taky běhali. Ale bylo to spíš tak jako, jako pro srandu, ale furt jsem jako běhala, furt tam ta kondice jako byla a ta fyzička tam byla a rozhodně jako mi dala ten základ, který teď využívám. Hmm pojďme do no Drážďan. Ty, ty v Drážďanech už jsi měla pod 1,40, to bylo jak 1,39, si přesně čas? To už přesně. A vím, že to bylo pod 1,40. Mm -hmm. Proč Drážďany? Ty to máš vlastně kousek Já to znamenávat. mám kousek, no, a to prostě je to jako krásné město a pro nás to bylo, tím, že je to kousek, tak to bylo jako výhodný, no. Hmm. A půlmaraton v Drážďanech jako dobrý, hezký? dobrý, jako jo, za jo. mě stoprocentně. Okay. No a potom si běžela třetí, což byla Praha, jestli se nepletu letos. Ještě si běžela, Ještě mezi, si tím? běžela Závod? mezi tím uh, v Barceloně, v únoru. Okay, tak to není v běžeckých tabulkách. To je dost možný, hmm. <laughs> tak je to Barcelona. No a za kolik? Tam to bylo uh, hodina 36.41. Ten byl rychlejší než Pražský. Takže to je osobák. To byl osobák, To byl osobák, mm -hmm. Ah, okay. No a takže Barcelona, to asi taky hezký závod, ne? To byl krásný. Ty, ty dost cestuješ, co jsem koukal na Instagramu, mm -hmm. máš to i spojený jako s tím běháním, že, že když někam jako jedeš, takže tam chodíš běhat? Že, je, to je právě i to, jak moc to máme spojený jako v té rodině, protože my vlastně kdykoliv, kamkoliv jedem, tak jako první koukáme na Vyšecký trasy. <laughs> a i když jedeme prostě do nějakého města, tak většinou to místo poznáváme tím, že se tam jdem prostě ráno proběhnout. A takhle jste to měli vždycky? Nebo rodiče to tak měli vždycky? A Naši to tak měli vždycky, Takže no. tě to prostě stáhlo. No a od té doby, co vlastně běhám já, tak většinou je do toho ukecávám ještě já, no, že <laughs> ještě trošku jako jenom hmm. Takže vlastně tak tobě to je 18? Osm, aby 18 a už se vlastně trumfla jako mámu. No. Tátu taky? Taťku taky, no. Tátu taky, jo. Mm. Ale tam to bylo hodně, hodně podobné. Tam jsme tak jako na stejných časech teď. Máš to Mám mladší bráchy. Předpokládám, že běháš taky rychle, než oni. No, to je, oni, musí že oni moc neběhají. Oni <laughs> moc neběhají zatím. Přesně tak. <laughs> to teprve přijde. A ty jsi, my jsme to naťukli, ty jsi z Děčína. Mm -hmm. Tam máš nějaký jako jsou tam dobré trasy, dá se tam jako dobře běhat. Máme krásné cyklostezky, no. takže uh, pokud jde o nějaké třeba rychlejší tréninky, tak cyklostezky. Teď jsem začala trošku víc běhat i jako trailové běhy, což vlastně navazuju i na týmovku, která to. Mm -hmm. uh, takže bylo potřeba trošku potrénovat a to vlastně máme taky krásně, co se jako přírody týče. Hmm, k tomu se taky dostaneme. Uh, je v Děčíně, já vůbec vlastně nevím, jak je to velké město teda upřímně, Tak středně. Třině. Upřímně, je vůbecném, tam, vůbec je, je, tam nějaká komunita běžická? Jako, nebo takhle, má... řešíš to vůbec, jako, že by si třeba hledala lidi, kteří jako běhají a nějak se jako setkávala, chodila na nějaký společný výběh nebo něco takového? Já jsem v tomhle tom upřímně docela jako solist, co se běhu týče. A mám jako ráda takový to, kdy si prostě jedu svoje během toho běhu, jsem sama, pusím si prostě sluchátka a asi úplně k tomu jako někoho nepotřebuju. No. Hm. má za sebou už dva maratony. Nebo minimálně dva, vycházím z běžických tabulek, no, takže No, zas... jich je víc, ale nevím přesně kolik, myslím si, že čtyři, ale Co to je Co ty a maraton? Vím, že jako v 18 je možná jako brzo, ale uh, je to na, něco, nad čím jako přemýšlíš? Určitě, určitě, jako, jako hodně, ale já přesně jsme se o tomhle jako bavili s rodičema a já ve chvíli, kdy bych běžela jako závodní, závodní maraton jako uh, normální městský, tak vím, že bych do toho chtěla jít s tím, že chci natrénovat a chci mít určitý čas. A právě jsme se bavili o tom, že jako upřímně, já vím, že na to mám ještě jakoby čas a tím, že jsem začala prostě, jsem na podzim běžela první půlmaraton, tak vím, že je jako ještě spousta jako práce před tím, než bych se dostala k nějakému kvalitnímu maratonu. Což jako přesně jak, když když ho poběžím, tak ho chci mít jako dobrý a nechci se na tom trápit a nechci mi prostě nějaký jako, když vím, že budu moc mít na líp. Ale teď se vlastně chystám v srpnu, tím, že já pak odjíždím na věšku v září a chtěla jsem ještě něco jako většího. A tak jsem překecala mamku do jezerský padesátky, takže poběžíme. Takže jsem neběžela maraton, ale poběžím rovnou padesát. To je dost šílený, tak. No. <laughs> ok. Ale já jsem to brala tak, že jako to nebudu mít závod jako závod, že bych si tam prostě šla pro nějaký čas nebo něco takového, ale spíš tak jako, že to bude hezký, že si to jako užím a že přesně poběžíme jako s mamkou spolu jako jeden z těch posledních závodů. A že to bude prostě úplně nic neberu to úplně jako závodně. A kam jdeš na výšku? Do Anglie. Do Anglie? Hmm. Hmm. Kam přesně? Do Newcastle. Fakt? Hmm. Víš, Nejdlouho. Výživu studovat. Jako ne. jdeš normálně jako, studu, jako na, mm -hmm. na dlouhý studium. Na, na tři dlouhý. roky, fakt. jako bakalářský, uh, pak ještě tam zůstanu na mástra, to pak soudí. Hmm. A já ještě se vrátím k těm dvěm časům, uh, mm -hmm. který mě fakt přijel jako šílený jo, na tvůj věk, ale uh, a na to, že jsi jako holka, ale uh, zajímá mě, jestli máš vlastně jako nějaký ambice, ještě když jsi vlastně soutěživá, tak jestli jako přemýšlíš třeba nad tím, že by si zkusila, já ne, nevím úplně, jak moc to jako by to šlo, nebo nešlo jako skloubit ze školou jako v Newcastle, jo, ale jestli prostě přemýšlíš nad tím, že by si třeba zkusila jako se dotknout nějakých jako elitních časů, začít trénovat nějak víc systematicky. Jako u mě je to určitě uh. Já se snažím upřímně úplně moc jako právě neporovnávat s těma časama, jako, protože já jsem tohle vždycky nesla hrozně jako špatně, že pro mě byly vždycky, když jsem se koukala prostě na časy ostatních, tak jsem měla tendenci hrozně jakoby, schazovat svoje časy. A i když jsem se jakoby posouvala, tak furt jsem koukala na ty, co mají jakoby, lepší časy. A takže v tomhle tom spíš porovnávám to, že určitě mám nějaké svoje jako hraní, nebo hranice. Jsou určitě časy, ať už je to desítka, ať už je to půlmaraton pod který vím, že bych jako jednou chtěla jít a chci jako k ním směřovat a chci si jakoby dokázat, že ty časy jako trumfnu. A to pak otázka, no. Tak asi víš, co bude následovat za otázku. <laughs> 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 tak to je, jako koukám hrozně daleko, protože pro mě je to vždycky takový, že já upřímně tím, jak běhám krátkou dobu, tak vůbec nevím, člověk jako neví, kam až může jako dojít. Hmm. Kde je taková ta stopka ke který, kde už to začne být jako, jako, že už to půjde jako hodně stěžka. Ale já jsem teď měla ty časy jako hrozně rychle se posouvaly. Hmm, A já toho. furt jako nevím vlastně, kam až se s těma časama můžu dostat. Takže v tom je to jako hrozně těžký, no. Jakoby říct přesně, jako za kolik bych co byla schopná. No já říkala vědět. si, že máš čas nějaký, pod který bys to někdy chtěla výhledově no, jako, ale... řekněme, že to může být nějaký sen který se no. třeba nemusí jako naplnit. Ale zajímá mě ten čas, jako kam cílíš. Tak určitě je třeba desítka kolem těch 40 minut. Jako kolem toho to čtyřkového tempa. Máš 44, čtyřkové... ne? 44 no, jako něco. mám, no, ale... Och, to je hratelný. No to asi ano. myslím, po, že po, tomu je hratelný klidně do roka, si myslím. Jako, ale musela by <laughs> systematicky to asi... Ono je otázka, jak to půjde s tou školou, no. No to určitě. Ale tak jako běhat... Pro mě je ten běh takový, že jako si vezmu boty, můžu běhat úplně všude. Ve chvíli, no, kdy, když se najdu jako nějaký trasy, tak budu běhat kdekoliv a kdykoliv určitě. Hmm. Co budeš studovat? Výživu. Výživu? Hmm. Hmm. Takže to, co, tak, k tomu se, tak tomu se taky dostaneme. <laughs> uh, já jsem zaznamenal, že a shodou okolností ty jsme se bavili o těch cílech a vlastně si vybavuju, že v jednom příspěvku si to měla taky, že si popisovala to, že si dáš nějaký cíl a pak, když ho dosáhneš, tak stejně chceš jako zase další. Takže ty no. dáš třeba desítku pod 40, ale stejně ti to nebude asi stačit, mm -hmm. že jo? Pak budeš měřit zase jako dál. Ale uh, ty hodně, uh, ty se hodně zaměřuješ na Instagramu svým na nějakou jako motivaci. Dost jako, uh, snažíš se jako motivovat ostatní, dost často tam používáš taky různý motivační jako citáty, motivační nějaký jako doporučení typy a tak, což je jako skvělý máš někoho, kdo jako inspiruje takovýmhle způsobem tebe? Ko, ko, koho třeba sleduješ, ať už jako z české scény, ať už běžecký, neběžecký, nebo ze zahraničí? Mm -hmm. Ono asi hrozně uh, záleží, mm -hmm. jako v jakém směru, v jakém může nějakýho člověka, ať už uh, je to vlastně jako běžecký, nebo něco, jako, co se výživy týče, a tě, tě, co se studia týče a všechny těch věcí. Tak určitě, určitě jo. Mě, co se vlastně, já zase tak moc nesleduju teda českou scénu, akorát Terka Hrochová, moje Stuartová a tak, tak ty, jakože ty jsem sledovala hodně, i když jsem uh, třeba zahlída na nějakém závodě nebo tak. A co se ze zahraniční scény týče, tak uh, pro mě to jsou určitě jako Britky, uh, Becky, vlastně Briggs, nebo uh, Philip a to je asi tak, to bych pak musela ještě jako se podívat na co všechno, jako to teď si to asi z hlavy úplně jako nevybavím, ale jsou to asi, jsou to hlavně lidi, kteří se nějakým způsobem snaží předávat to. Já upřímně nezdílím úplně jako motivaci, protože, nebo takhle, Není, pro mě není motivace jako motivace. Já úplně nemám ráda takový ty přemotivovaný, jako musíš dělat tohle, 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 tohle a donutit se k tomuhle, tomuhle, tomuhle. Uh, pro mě je to spíš takový, že se snažím skrz ten běh ukázat, proč je ten běh jako tak hezký a proč jako, jako, vůbec to, že jako člověk může běhat, že jako může si tady obou boty vyběhnout ven a jako, že ne vždycky je to úplně samozřejmost. Ne, ne každý tohle může dělat a má tu možnost jít ven běhat, má prostě zdravý tělo, má uh, ty možnosti. A že jako člověk by toho měl využít a tím mě to vlastně jako motivuje toho, že to, že já mám tu možnost tady obou ty, ty boty a prostě běžet desítku za 44 minut a proč bych nechtěla víc jako proč bych jako toho nechtěla využít toho potenciálu, co tam jako je. Hmm. To, to to jako mm -hmm. ale jako že vlastně uh, je hele, to fakt jako trošku jako zvláštní a jako hezky zvláštní, že jako v 18, spousta lidí má fakt jako jiný starosti, že jo? A ty vlastně se snažíš jako... vy používáš ten Instagram trochu jako prostředek k tomu, aby si pomohla jako jiným lidem, kteří tě třeba sledujou, aby si, protože máš 30 tisíc sledujících, něco takového, aby si jim pomohla je jako třeba dobře nasměrovat, ať už jako v tom běhu, nebo i třeba ve výživě v jiných věcech což je jako skvělý, ale mě zajímá, jestli se někde, jestli se ty vlastně tímhle někde inspirovala, nebo kde to vzniklo, že jsi, že jsi začala, že si začala vlastně uh, se snažit pomáhat těm lidem na tom Instagramu tímhle způsobem. Jestli jsi to viděla u někoho, anebo jestli to prostě jako jde z tebe. Jestli to vychází to je... jakoby z toho, že já, uh, když vezmu pár let zpátky, tak jsem neměla by tu možnost toho zdravého těla a toho běhu a toho všeho vlastně, co já tady teď předávám, jsem to brala úplně jinak. Měla jsem to prostě úplně z jiné pozice a uh, jako z toho, co jsem se poučila já ze svého, co jsem se prostě dostala ze svých problémů, tak jsem to chtěla jakoby předat tak a nějak jako předejít tomu u další, u jiných lidí nebo jim pomoct z toho, co jak zrovna jako na tom jsou nebo tak. A můžeme do toho nějaké zvolit? Není to nic uh, jako no, citlivého? V pohodě. Uh, je to vlastně, co se týče poruch příjmu potravy, uh -huh. což já často i komunikuju právě jakoby, uh, na Instagramu, co se výživy, uh, vztahu k tomu jídlu, k vztahu ke sportu a všemu tohle jako týče. Uh, tak to byl jeden jakoby, z velkých mých problémů, když vezmu v potaz tři roky, čtyři možná. A hodně jsem to v sobě řešila a právě bylo i to, kdy já jsem jako sportovat nemohla a pomalu jsem se k tomu sportu jako navracela a člověk si pak jako uvědomí to, že reálně to, že jako sportovat může, tak je jako ve výsledku zázrak. A ne každý jako tuhle možnost má a to se snažím právě předávat i na tom Instagramu, no. Což mimo jiné ukazuje i tvoje tetování. Máš tady grateful, Což je je teda moc hezký. Mm -hmm. Uh, my, Myslím, že je, he, mě hrozně jako fascinuje, já už jsem tady měl uh, nějaký lidi, kteří jsou jako velmi mladí. Měl jsem tady Aničku Málkovou, který je prostě 20 uh, a další. A hrozně mě jako fascinuje, že v tomhle věku, že já mám jako pocit, že prostě ty mladí, a možná ze mě mluví, mluví trochu jako boomerská povaha, jo, ale že prostě uh, se hodně pije, často se jako fetuje, že jo. Prostě lidi mají spoustu jako zájmu. Někdo sedí u počítače hraje nějaký počítačový hry a tak dále. Neříkám, samozřejmě nejsou to všichni zdaleka, ale tím líp. A když už se najde nějaká výjimka, jako se štej třeba nebo Anička, mm -hmm. tak mě to jako hrozně fascinuje. Že jste si jako vybrali vlastně, že jste si dokázali v tom věku, kdy ten člověk jako si není jistý vlastně ničím. jste si dokázali vybrat vlastně tu správnou cestu, když to můžeme mm -hmm. nazvat jako správnou cestou. Vnímáš to tak, že ti k té správné cestě pomohly ty problémy, které jsi měla? Že to, bylo, že to bylo, bylo vlastně to, co ti pomohlo si uvědomit, že bys měla být takový za ten život vděčná a ne, nepromerat ho, řekněme, nějakým jako Určitě, loupostma? určitě. Jo? Určitě to tam hrálo roli, no. Si musím odemknout telefon, protože mi... Mě... Vůbec nepiješ ten čaj. Hm? Jsem na něj zapomněl. Já ti, já nedá, nedám vůbec čas, Tak se napí. Já to stříhám, Nebo možná ne. Uh, pojďme k tréninku trochu. Uh, ty nemáš trenéra. Ne. Takže jako veškerý, říkujeme, jako vědomosti, znalosti ohledně toho, jak bys měla běhat, tak máš od rodičů, nebo, nebo jsi jako samouk, sama si zjišťuješ. A nebo si různě jako hledám tréninkové plány, potom co jako přizpůsobuju sobě, uh, co se nějakých mých jako preferencí týče. A ani si zatím ne jako nezvažovala, že by si vzala trenéra? Jako zvažovala. Jo. No. já jsem to hodně řešila. Nebo takhle. Já mám jakoby... Uh, není to tak, že bych běhala jako úplně sama. Mám jako uh, komuniku. Uh, s nějakými lidmi, co se jako online týče, ale nikdy jsem neměla jako trenéra jako uh, osobně, jakože uh, jako in person. Mm, mm, jako, chápu. Já ty, chápu. Jo, ne, jo, jasně, rozumím. A jako jsi ty sama, jako typ člověka nebo běžce, který běhá jako spíš systematicky, že se snažíš tomu dát nějaký řád, anebo jsi spíš jako pocit, pocitový běžec, že si tak běháš jako spíš na pocit. Ne, určitě, já jsem jako spíš ten systematický, ale... Be, ve, všem, ve, všem asi budeš trošku no, hodně, jo? Jako no. hm. Hodně, já mám všechno jako nalajnovaný a všechno musí být tak, jak jako si to naplánuju, ne. no. A jako pak samozřejmě dávám na pocit, kdy prostě mi tělo řekne, jako, že tady tenhle ten trénink asi nebude dneska úplně nejlepší, mm -hmm. tak spíš tak jako, že si přehazuju dny různě v týdnu, nebo tak. Ale, ale mám takhle to, ano, nějaký systém. Hmm. Kolik Kolik běháš týdně? řekněme asi mimo, mimo závod, když no. když, jako, když nejsiš jako na vrcholu tréninku, jako před nějakým konkrétním závodem, když tak běháš jako během roku. Tak je to tak těch 50, 40-50 týdně, to tak vychází. No a jak, jak vypadá ta skladba toho týdne přibližně? No tak určitě mám tam vždycky nějaký delší, mám tam úplný výklus. Uh, pak zase záleží právě, jestli jdeme nějaký trénink na něco, je, jestli jsou uh, v tom dlouhém běhu nějaký tempový úseky nebo tak. Uh, ale vždycky je tam nějaký easy run, nějaký uh, dlouhý. Uh, pak buď je tam ještě jeden easy run a nějaký intervaly nebo intervaly a nějaká tempařina tak se to různě jako to. Hmm. Uh, máš zase nějaké zranění? Jako který by tě, kromě teda když nebudeme počítat T, ty, poruchy nebo ty problémy, které jsi měla, ale to si ještě ne, v té době neběhalo. Mm -mm, neběhala. To jsem ještě neběhala. Takže za tu dobu, co běháš, tak m, jako, má, trpíš na nějaké zranění? Nebo za se ti zatím jako běhá, běhá v pohodě? Uh, jako měla jsem takový, že jsem měla problémy s něčím, ale nikdy jsem neměla, musím zaklépat. nic jako většího. Nikdy. N nic, mě jako, nic mě nezastavilo od toho, že bych musela třeba neběhat více než dva týdny, že, že mě, jako něco vadilo. To možná by mohlo docela úzce souviset s tím, že asi předpokládám velmi dobře jako jíš, protože máš to kromě, toho, rozhodně souvisí. kromě toho, že tvůj Instagram je plný jako běhání a plný jako motivace, tak je i plný jídla. <laughs> jako a vyloženě mě to jako štve, protože když jsem projížděl ten Instagram, tak, tak, prostě já jsem měl fakt chuť jako na všechno. Takže nejenom, že to jako umíš teda uvařit a, a vymyslet uvařit, ale ještě to umíš jako vyfotit tak, aby to jako <laughs> vypadalo lákavě. Uh, jak ses dostala k tomuhle? Teď ještě to jedeš studovat do Anglie, tak jak ses dostala k tomu, že prostě v 18. Jako umíš uvařit tolik jídel a, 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 dokážeš vůbec jako přemýšlet nad tím, co je zdravý nebo co bys kdy jak měla jíst? Uh... Tak já jsem jako vaření měla vždycky jako ráda. To už jako od dětství, kdy jsem jako vařila s mamkou, s babičkou, takový ty klasiky. Uh, tak, ale pak právě když jsem jako sama skrz ty jako problémy, člověk nějak tak jako pocítí, uh, když se z těch problémů dostává, jak jako obrovský vliv ta výživa reálně má. A ať už je to jako na fyzicky zdraví, ať už je to nějaký jako výkony, ať už jako sportovní v tom běhu, nebo uh, výkony, i co se jako studia týče, já jsem teď maturovala, takže to bylo taky jako... Jo jo, vlastně, do, no, to bylo taky hodně zajímavý. A i v tomhle tom to hraje prostě obrovskou roli, ať už se to jako týká regenerace, spánku, psychické pohody, prostě úplně jako vlastně veškerého jako života, do čeho jako zaběhneme, tak tam ta výživa hraje hrozně velkou roli. A když člověk tohle to pozná na tu vlastní kůži, že ve chvíli, kdy tu výživu nějakým způsobem otočí proti sobě a nevyužívají, ale spíš toho zneužívá v uvozovkách, uh, tak jako zjistíš, jak obrovský vliv to jako na tebe má a jak moc z toho jako dokážeš čerpat, když to využiješ správně. Je hm. Mě zajímá, jak vnímáš to, a to možná i lehce jako odbočím, ale obecně ať už výživa nebo běhání nebo sport jako takový, jak vnímáš, jak to vnímáš ze svého okolí, třeba řekněme jako ze školy. Chodila jsi na sportovní školu? Mm -mm. Ne? No a tím líp, protože to mě právě zajímá, jak, si, jak vnímáš lidi okolo sebe, tvoje vrstevníky, jestli tam vidíš a cítíš jako chuť, řekněme, jako sportovat, chuť do nějakého pohybu, do nějakého zdravého životního stylu, a nebo jestli máš pocit, že to, co my nebo ještě jako starší generace takových těch fakt jako boomerů jako často nadává, že prostě ty mladí jsou dneska jako k ničemu a, mm. a že jenom chlasta je a prostě to, tak jak to vnímáš jako ze svého okolí? Já ve tam, svojí bublině? Já tam vidím hroznou roli toho covidu jakoby v jakém věku se to toho určitého člověka jako dotklo. Protože lidi v mém věku, já mám kolem sebe hodně lidí, kteří uh, buď pravidelně sportují, nebo třeba ani nepocházeli jako z nějaký sportující rodiny, ale teď se k tomu dostávají. ale naopak, když si vezmu uh, lidi o dva roky mladší, tak tam právě vidím jakoby ten velký problém toho, že ten covid je zasah ve chvíli, kdy Oni byli v nějakém tom vývinu 13, 14 let a kdy tyhle ty návyky oni se neosvojili. Což si byla i ty ale? No, no mě bylo těch 16, no je, 16, ono t t tam se to strašně moc jakoby láme. Hmm. A jako u nějakých lidí vidím, že je to jako prostě hrozně jak člověk je zavřený doma, tak je to prostě usadilo k tomu počítače, už u toho zůstali. Naopak jsou zase lidi, kteří jako využívali pak ty svobody toho, že konečně se jako mohlo něco dít a nebo naopak se i přes ten covid jako snažili něco dělat tím, že to prostě doma jako nedávali, nejsou jako typ člověka, který by byl schopný sedět u počítače, jako jsem třeba já, a uh, prostě chodili ven a všechny tyhle věci. Tam pak jako hodně často vidím, co se týče hlavně holek, teda ono jako je, je to samozřejmě i u kluku. není to úplně jako výjimkou, ale Hlavně uholek to, že především během toho COVIDu uh, mají k tomu uh, sportu jako hrozně negativní vztah nebo jako toxický vztah, toho, že to musí dělat nebo by to jako měli dělat a že to jako musí dělat třeba kvůli tomu, aby nějak vypadali nebo tak. A mají to vlastně celý postavený jenom na tomhle. A to je taky něco, co se snažím jakoby komunikovat, právě toho, že my bychom ten pohyb jako nemuseli úplně nebo neměli jako otáčet proti sobě a zneužívat. Když jako máme možnost toho pohybu, jako svobodnýho pohybu, tak proč ho prostě jako nevyužít tak, jak jako chceme a ne to jako otáčet proti sobě a zbytečně se u toho trápit a prostě tak, no. <laughs> ok. Uh, je to, mě to furt jako fakt strašně jako překvapuje a fascinuje, protože já mám jako pocit, že za mě uh, já jsem ve svý bublině prostě jako v tomhle věku nikoho snad jako takového neměl. Kdo by, kdo by, byl vůbec jako, kdo by dokázal vůbec jako mít takovou disciplínu a dokázal by jako, a vůbec by chtěl uh, se někam nějak jako posouvat. Prostě mám pocit, že jako jsem nikoho takového neměl ve svém okolí. Což je jako pozitivní, že evidentně teď jako takový lidi jsou. Ono určitě strašně záleží tím, že já jsem byla jako na Gimplu a měla jsem byla jsem jako obklopena vzdělanýma lidma a lidma, kteří pro sebe chtějí něco dělat, chtějí dělat něco pro svoji budoucnost. Ať už by pocházeli z toho, že se chtějí nějakým způsobem vzdělávat. A většinou člověk, který je vzdělaný, tak jako už myslí i na to, jako myslí na zdraví a spoustu mých spolužáků směřuje na zdravotnické obory, takže tam už se to taky trošku jako propisovalo. Takže já určitě, kdybych zašla někam jenom a byla jako vyšla z té svojí bubliny, tak věřím, že to bude jako jinak. Ale to, tohle jsou jako by lidi, kteří masa se já. No a teď už by se to asi nestalo, ne? Jakože kdyby teď si vyšla z té své bubliny, tak už stejně asi budeš jako posedlá to, trochu tím sportem. No to na, to na mě by to asi ani předtím nemělo úplně jako vliv. Je, jenom, že bych takový ten střed s realitou, že jako to takhle úplně jako není všude. Hmm. A ty se o výživu asi zajímáš dlouho, už jdeš studovat. Uh, takže o tom asi jako víš dost a uh, tom víš víc než já. Uh, co by si řekla, že jsou za jako základní chyby, které dělají lidi ve výživě? Uh, Dokážeš to? Já, já vím, že nejsi, ne, to vzdělání ještě jako formálně nemáš, takže to je nutno říct, že teda jako uh, nedáváme nikomu žádný odborní rady, jenom se bavíme, uh, bavíme spíš jako o tom, co ty si myslíš, jaký je tvůj názor na tu věc. Uh, jako přesně tak já jako do, n, do toho nemám co kecat, když to tak řeknu. A jo, tak to jako nebylo, ne, jsme ne. nemohli kecání doběhání. <laughs> Samozřejmě. A je to jako hrozně individuální, každý má prostě nějaký, u každého to bude vypadat úplně jinak. Ale když jako vidím tak největší problém, ať už se to týče, uh, ať už se to týká jako normální populace nebo uh, aktivní uh, lidí, kteří sportují tak je to, to že jím málo. A i když to tak jako nevypadá, třeba na pohled, tak ale ve výsledku volej takový jídla, který je jako, že to tělo jako nevyživěj. Jsou to jako, uh, jsou to jídla, který je utluměj, který je jako zasitěj, ale ve výsledku jako nejedí dostatečně na to, aby mohli fungovat jako naplno a využít to, jako, jak reálně fungovat můžou. Je pravda, že i lidi, kteří chtějí zhubnout, tak dost často dělají tu chybu, že začnou jíst jako málo a přitom jako by neměli jíst málo, ale spíš jenom změnit to jídlo, že jo? ten druh toho jídla, než jako přestat jíst. Ono, i co jsem jako, co vidím kolem sebe, tak často i lidi, kteří hubnou, tak občas potřebuje jíst víc a paradoxně začnou ve chvíli, kdy začnou jíst víc, tak začnou hodnout, hmm, protože hmm. to tělo začne fungovat prostě. Vlastně. Uh, jak jíš jí, ty? Když uh, jsme se bavili o tom, že v, i v tom běhu jsi vlastně systematická, ve všem jsi systematická, předpokládám, že máš nějaký systém i jako v tom svém stravování, v tom, jak, jak ty jíš, má, máš to jako fakt jako pevně daný, prostě jako devěcní daně. Ne? Určitě ne. Jakoby v tomhle tom hmm. Mám určitě nějaký jako, je tam nějaká jako kostra v uvozovkách, uh, od který se jakoby v odpichu, ale každý den je pak jako úplně jiný podle toho, jak mám tréninky, jak mám školu, uh, co v ten den zrovna jako dělám, nedělám. Uh, samozřejmě pohybuje se to, je tam přesně nějaká kostra kolem se, který se to jako pohybuje, ale pak se to různě jako mění den od dne. To jako záleží. No a jako předpokládám, že zdravě nebo snažíš se jíst jako v rámci možností asi zdravě. Já to hrozně nerada takhle jako rozděluju. Ono je to, to je prostě strašně zrádný. No dobře, jako tak se, já se Samozřejmě, tam... takhle. Jím tak, jím to, po čem já se cítím nejlíp. Což asi jako, když to budem takhle nějak jako v vozovkách klasifikovat, tak jim zdravě. To ale neznamená, že tam jako nemám ty jídla, které tam mají jako zbytek lidí. Jenom no, se, samozřejmě ne, nejsou to jídla, které já jim každý den, protože bych se prostě potom necítila, nefungovala bych tak, jak jako chci fungovat. Jo, no, Mě, mě hlavně jako zajímá, jestli, protože po, mý posluchači vědí, že já se jako uh, vyžívám jako ve fast foodech, mm -hmm. tak mě jako zajímá, jestli vlastně, protože ten tvůj Instagram vypadá fakt jako vypadá skvěle, ale zároveň jako je evidentní, že jako dbáš hodně na to, aby ta strava byla vyvážená zdravá, že prostě nejíš jako nechci víc prostě. Tak jestli tam máš v tom jídelníčku někdy i takovéhle věci, ať už fast foody nebo nějaký fakt jako nezdravý jídla, že si jako dopřeješ, anebo jestli je to proto je jako úplný tabu? Já to asi ani neberu jako tak, že si jako dopřeju. Upřímně, já jsem, člověk se jako dostane do takové pozice, kdy já nemám tyhle jídla, jakože já na ně reálně ani nemám jako chuť, jakože bych na ně prostě měla každý den chuť, protože já prostě vím, že se po tomhle jídle cítím nějak. Jakože ve chvíli, kdy si jím jídla, na který jsem zvykla, tak vím, že budu fungovat tak nejlíp, jak fungovat jako potřebu a chci. Ale to neznamená přesně, že tam tyhle jídla jako nemají svoje místo. A určitě jako maj, jsou prostě dny, kdy jako na to mám chuť a dám si to a vím, že mě to nějak neovlivní. Takže určitě to tam místo má. Ne na nějaký jako úplně extra pravidelný bázi, ale určitě má. Hmm. A to, že jako většina těch jídel, které jako jíš, tak asi budou jako nějakým způsobem jako spíš jako zdravější, tak, tak je jako chutnají ti ty jídla, jako je ta tvoje motivace to, že se potom cítíš dobře a že, se, že jako budeš zdravá, ale trochu se musíš do toho nutit, A nebo ti týdla jako vyloženě chutnají. Já a bych... chutnají ti i třeba víc než ty týdla, které jako nejsou třeba úplně jako. Já to mám asi tak jako na stejné rovině. Já bych jako nebyla schopná jíst něco jenom kvůli tomu, že se jako dobře potom nějak cítím, ale potřebuju k tomu mít jako i ten úz, jako i ten jako chuťovej, chuťovou část to prostě jde ruku v ruce a nejde to jako úplně jako oddělit hmm. za mě. A uh, jaký jsou tvé nejoblíbenější recepty? Tak máš na, Instagramu jich máš milion, tak mě no, zajímá, tak co by si třeba... No je problém. no tak něco bys už vše vypíchla, máš určitě nějaký jako, co si děláš třeba nejčastěji, ne? No, jako asi jo. Jako já mám třeba řízky s bramborovou kaši a to úplně není tak. úplně jako zdravý jídlo, no ale... tak stačí upít v troubě, už jsi na tom mít. No to je pravda, no. to je pravda. <laughs> to tam taky to K tomu jsem ještě nedošel teda, možná no. to zkusím. A ne, to lepší. No tak uh, určitě, já jsem hodně snídaňový člověk, takže uh, hodně mám jako ovesní kaše, třeba lívance a ty, tyhle ty věci. Uh, co se slaných jídel týče, milu těstoveny. To je to je strašně těžký. A jakože hro, hrozně, mně se furt jako by ty podobné jídla, ale paradoxně jsou to úplně ty nejvíc jednoduché jídla, který si člověk jako, jako je prostě žitný, chleba s slučnou se šunkou, kotič, vajíčka a takhle. Prostě úplně jako basic jídla, který jako Okay. Obyčejný, Podívejte se na Instagram Klárky, <laughs> to by asi nejjednodušší. Uh, ještě naposledy k, to, k tomu tématu toho, uh, že jsi jako mladá a já nevím, jak disciplinovaná řekněme. Mm -hmm. Já jsem se na to ptal i ty Aničky, vlastně i Filipa Toula, který tady byl taky jako velmi mladý kluk. Tak mě zajímá, jestli jako nemáš pocit někdy, jestli někdy tě jako nenapadne že třeba o něco by přicházíš, nebo víš, že prostě jako ty bubliny jsou různý a určitě, samozřejmě. určitě z, jako máš ve svém okolí lidi, kteří dělají zase něco jiného, mm -hmm. třeba chodí po těch párty, nebo nevím. Mm -hmm. Jestli tě někdy jako napadne, že vlastně jako, no, jako jestli, jestli jsi vybrala správnou cestu. Uh, já jsem tohle to vnímala teď poslední dobou, kdy jsem vlastně měla po maturitě a slavila se maturitu. A slavili jsme to právě Houpila jako... Ses. prostě jsme to slavili jako se spolužákama, slavili jsme to se třídou, slavili jsme to se spoustou jako lidí. A teď člověk jako nějak tak zapluje i těch, nebo koukne, nakoukne do těch okolních jako bublin. A mně stačilo pár jako nocí, kdy jsem prostě přišla domů ve a říkám tohle to ne. To prostě já nedám. Popila ses? Popila jsem se. Tak slavil se. Ale, ale, jinak, ale, ne, ale jinak nepiješ? Ne, jako? vůbec. Úplně jako minimálně. Takže jsi zdal, Ale No přesně. Hm? A jakože to... já, pro mě to bylo takový, že já jako vidím, že já si ten moment užiju. Já jsem byla úplně spokojená prostě celý, celý den, prostě celou vlastně celý těch proces těch oslav, co furt někdo chtěl něco slavit. Tak jsme jako slavili, já jsem si to strašně užila ale člověk jako vidí, že potřebuje to svoje. A jako, že vidím, že to není jako pro mě na nějaký jako pravidelný bázi, že by mě to asi jako zabilo, protože to jsem to prostě nedávala. Hmm. Takže, takže se ti to, to nestává? Ne, ne že, že by nestává. Jako jsi, jako řekla, ne, že... protože já prostě vidím nebo vždycky jako zjistím, hmm. že dobrý, já jsem to užila, ale to není prostě jako pro mě a vidím, jako, jaký to na mě reálně má vliv, že pak jako nejsem schopná fungovat a úplně mi to jako neběhá. Tak. Okay. Uh, my spolu příští víkend běžíme týmovku mm -hmm. uh, odběhy lesy. Uh, ty už si jeden závod v odběhy lesy běžela, že jo? My jsme, jako já jsem právě běhala ty dětský, když běhaly naši, a teď jsem běžela vlastně dvakrát lednice, dva roky za sebou. A, dobře? To mm -hmm. so, jako organizace a všechno. Jako, jo, ze mě, ze Já jsem byl. ještě běhy, běhy lesy, odběhy lesy nic neběžel, mm -hmm. takže vlastně... Já jsem byla ještě tak jako hezky v kategorii do 18 let, takže jsem měla jako možnost i vyhrávat, teď už se mi to úplně povede. Jsi vyhrála? Jsi vyhrála jako svoji kategorii? Mm. Fakt jo. Dvakrát jsi to i obhájila. No víš, ale v běžských tabulkách je myslím jenom jeden, ten závod. To je fakt jako děravý, no. No to všem. Já jsem a... na to ani nekoukala. Mm -hmm. No a máš za sebou mimo jiné už i taky týmovou soutěž. Mm -hmm. uh, Run Labyrinth si běžela, mm -hmm. že jo? To si běžela jednou, ne? Taky víckrát? Třikrát. Fakt jo. Do toho mě uvětlali rodiče. To byl vlastně jeden z mých prvních závodů, byl Labyrinth, což byla docela sebevražda. A to bylo, Ale... počkej, tak v kolik ti bylo? Tak teď to bylo 16. Tři roky, no. Ale to jsem, já jsem jako neběhala moc. To byla jako fakt jako, do toho mě prostě uvrtali naši, když jsem začínala běhat, no. Takže, takže v 16 si ve dvě ráno prostě jako běžela? Já, já jsem neběžela noční, my jsme byli poslední jo. auto, takže jsem běžela tak jako v pět. Letos jsem měla vlastně první jako noční, noční. No a jaký to bylo? Nebo Aha. tak, jaký, cel, tak běžel jsem třikrát, tak asi, mhm. jako, asi je to zážitek. Ne? Za mě to je fakt jako jeden z nejhezčích závodů, co se i jako tý týmový spolupráce uh, spolupráce, týmový kom, komunikace jako týče. A já jsem tam le, letos jsem si tak jako sebrala dlouhý, ty dlouhý běhy s tím, že mi to navalili rodiče, s tím, že když mi to teď běhá, tak ať si vezmu dlouhý. A za mě to vůbec skvělý prostě. Já, to je taková moje srdcovka, na závod. A byl ta vaganci neběžela? Ne, ten jsem nikdy neběžela. Ten, ten, běžel naši a nikdy jsem ho na nikdy no. jsem se k tomu nedostal. No a jak se těšíš na týmovku? Těším se moc. Těším Jsem se. na to zvědavá. Hmm. A co máš ještě v plánu za závody letos? No já tím, že vodížím v září nebo v půlce v září, no, v tak se toho jako moc nestíhá. Přes to leto toho úplně moc není. Uh, takže Mám tu jízerskou 50 v srpnu. No ale v Anglii se běhá závodu, já živu no to určitě. Nyně, a tam je furt něco. No, to no. Je jako to, tam se určitě chystám, ale to jako uvidím, uvidím všechno, jako, jak to vůbec bude, až tam přijedu, jak budu stíhat, nestíhat a tak. Takže jízerskou padesátku v srpnu, uh, možná se ještě vydáme, uh, co se běží noční drážděny, někdy v půlce srpna se to běhá. To bych asi taky Pumera, nebrala. Nebo desítka? Desítka. Desítka. To bych asi taky nebrala, úplně jako extra závodně. A pak možná uh, pražskou desítku. Byl. Hm. a, uh, a ty dražení jsou v září taky? Ta, noční. No. Ty jsou v srpnu. Někdy v půlce srpna si myslím, že to bylo. To a to vyběžel taky noční dražení. Jsou krásný, jsou fakt nádherný. Je to, má to takovou jako atmosféru velkou. Hmm, to asi poběžím. <laughs> uh, co bys dělala, kdyby. Běháš, děláš výživu, kdyby si neběhala a nedělala výživu, co bys dělala? Je ještě něco, co tě jako baví? Jako mimo, protože je běhání a výživa spolu dost nebo sport a výživa spolu dost jako hmm. souvisí. Je Ještě něco, co tě jako baví? Jako já si upřímně nedokážu představit dělat nic jiného než tu výživu, jako jít studovat něco jiného. No a tak jako nějak, má, máš nějaký jiný koníček ještě než běhání, výživu a tohle, co se, jak, co se jako nějakým způsobem točí okolo toho, jako Tým. já nevím, jestli vyšíváš prostě nebo něco. Jako já, mám tady většinou chlapy mi tady na to odpovídají, že chodí na ryby třeba, jo, tak to je něco úplně jako jinýho než… Úplně mimo. Jako odpočineš si někde, jako od… Já to mám jako svůj odpočinek. OK. <laughs> jako hrozně… Tak to je strašně záludná otázka. A jako fakt? Tak já, jako, co děláš, když zrovna Tak jako cestuju. Ok, jasně, cestuješ. Trámím čas kamarádama. No tak mě zajímalo, jestli nemáš ještě něco, jako, co máš ráda. Tak já hodně ten běh jako doplňuju tím fitkem, s tím, že tam si taky jako... Ale to je furt sport, Já vím, no. Tak chodím... Chodím, chodím, tak nezahří, chodím si šachy, nebo... Na, no tak to vůbec. Chodím do fotí, nebo já nevím, něco. Chodím na procházky. Chodím na... <laughs> to, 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 tvořím, Chodíš já na fakt procházky. jako nevím. No dobře, tak to nemusíš odpovídat, ale mě ne, Ale mě to je strašně... Si. Teď jako jsem se nad tím reálně zamyslela. No. Tak jako... Taky vy... pl plán B. Uh, protože Není. T, uh, ono, no... Protože ty ještě do toho máš tu výživu, takže ty kdyby si jako z nějakého důvodu, nedej bože, jako musela přestat běhat třeba ze zdravotních důvodů, tak furt máš tu výživu, ale jako když se na to ptám třeba elitních běžců, tak mm. mě jako zajímá, co vlastně Jasně, by no. dělali, kdyby nemohli běhat, neběhali a vlastně by jim skončilo jako to mm -hmm. hlavní téma životní, tak co by vlastně dělali. A většina má nějakou jako Takový, řekněme, alternativní plán, nebo mají rádi ještě něco, dělají rádi ještě něco, Jirka humulář hraje golf třeba. Mm -hmm. Tak mě zajímalo, jestli máš něco takového, co bys ještě jako. Já asi nemám, kromě toho jako by dělala. ten běh jako úplně takový, ten přesně, když to má jako elitní běžce, jako ten hlavní, mm. jako středobod vesmíru. Pro mě se to tak jako prolíná tím, že jako je to ruku v ruce, prostě mě paradoxně ten běh pomáhá k tomu studiu, protože jako při maturitě to bylo něco, kde já jsem prostě odešla, absolutně jsem na to jako nemyslela na tu školu, teď jsem prostě vypla a dělala jsem si trénink a hrozně mi to jako pomáhalo v tomhle takže já neberu asi ten běh jako jenom jako běh jako sport, ale spíš mi to pomáhá i v těchto těch těch, no jde to jako ruku v ruce. A jak jsi odmaturovala? Dobře jsem odmaturovala se samýma jedničkama. Se samýma jedničkama, jo. <laughs> A uh, ještě mi řekně proč, uh, proč ten Newcastle? No, jako možností, v, jako, mm -hmm. ať už i v Česku je spousta možností, jako, kde studovat výživu, a i v Evropě, tak proč zrovna ten Newcastle? Pro mě byla jasná cesta jako Anglie, co se uh, kvality studia týče, co se uh -huh. týče nějakého výzkumu a těchto věcí. Uh -huh. uh, já jsem měla v Anglii přihlášky asi na pět jako škol. Uh, s tím, že jsem ale věděla, že to bude ten Newcastle, jestli to jako vyjde, klaplo to. A já jsem tam šla čistě jako za tou školou. Já, mě se jako, jako moje okolí se mi hodně vysmálo, protože já prostě, já nesnáším déšť, já nesnáším hnusný počasí, já prostě milu slunčko, miluju léto. No a protože o Newcastle jsou hranice se Skockem, takže hmm. <laughs> já jsem tam měla jako i školu hezky na pobřeží. Byl prostě Plymouth, Bournemouth, tyhle ty mě ne. Já, jsem, já jsem šla jenom čistě jako za tou školou. A s tím, že zbytek už se jako přizpůsobí, no. hmm. Tak držím palce. Moc děkuji, že jsi dohazila. Děkuji. Ahoj, měj se. Díky A moc. vy taky, Ahoj. se.